Dneska budeme s Martinem hrát proti sobě v Pokémon Unite. Martin si vezme nevím koho, ale já si vezmu Dragapulta neboli Bombera. Každopádně vracím se do mých dobrých časů, kdy jsem byl energetický a teďka jsem zpátky. Takže jdeme rovnou na to. Takže já už kliknu Unite Battle, jinak vítejte na kanálu Klofatery, vítejte na kanálu Luky a Martin. Hrajeme to na 2 kanálech, podívejte se na pohled toho druhého. Budeme hrát proti sobě, ale vlastně jsem Ale budu to vidět i na tomhle kanále. Vezmeme Shower City. To je teda Shiver, sorry. Pojďme to se mám, přijmeme. Brno. Musíš to říct, ne? Brno. Super. No nic, lidi, můžeme se do toho rovnou vrhnout. A já už si to vezmu. Možná bych si někdy mohl vzít i tohodle, že? Tohodle Bombera. Až ho budu mít. Nerad používám nějaký, co má takzvaně půjčený. A si tomu sednu. A to je úplně klaunový kombo. Já jsem klaun a já chci získat tenhle skin klaunovský, protože pak budeme 2 klauni vedle sebe. To bude úplně super. Držte, já jsem klaun Já zkusím tohohle. a tenhle je klaun. Kde Vy klaun? s tímhle skinem. No to je můj klaun. Ty máš klauna, toho neskoušet, ten je na nic. Šiš, to je pomocník, to nesmíš, někoho jiného musíš. Třeba Mrazíka nebo Pikachu. Nebo svého nejsilnějšího zkus. Nejsilnějšího. Komu věříš nejvíc? Komu věříš nejvíc, Martine? Zkusím tohohle. OK, vodník, ten je dobrý. Vodník, já jsem ho omylem vymyslel, jméno, ježiši. Martin mu teďka tak bude říkat, ježiši, to jsem neměla dělat. To je velký, nechci velký kustek. No, já jim do bambuka. Tak lidi, já hnedka vyjodu. Ale já nejdu slyšet zvuk, takže já nevím, jestli budu slyšet. Kde budeš slyšet? Jdeme? Tady? Tu jdeme? Jdeme dál. Jdeš dál. Jdeme to co nejvíc, aby jsme mohli dávat góly. Tak pojďme, pojď. Nezdrhej mě. Kde drháš? A je, tady koule už, sakra. No musíme rychle proběhnout. Mě zaskočila, ale mám už jsem 5. Tak vezmu si. Takže to máme. Dragon Dance jsem se naučil, že to je lepší. Protože můžete takhle otravovat už vaše... je tam narozená. Nevím. Jediné, co jsem se naučil, tak je, že s Bomberem se želva nevyplatí. Takže fajně. Tak, já si tady zapnu auto střílený. Dobrý. Kolik je hodin vůbec, Marto? Hodin? 3:27, no to by šlo. Máme Shadow Ball, já se těším, až budu 9, protože já už vyrostu a budu moct jít na Martio. Na Marťánka, víš co, já ti jdu dát gól. Ale nevíš, já tam jsou. Já vím, že jsi u mě. To vidím, no. No spíš jsem to viděl, protože ty se pohyboval u mýho domečku. Stej lítám. A už tě jdu rozbombit. Rozbombíme to! Jak se dostat přes želvu? Je to úplně lehký. Prostě ji obleďte. Takhle se to dělá. Martin nemohl dát gól. Kde je? Tady je. Marťánek! Tak prostřílíme Marťánka, když jsme ve zdi. Počkej. Proč má ten Dragapult tak málo životů? Já mu budu muset dát nějakou drogu na životy.
Teda drogu, ne, jak se tomu říká. Nějaký takový ty health, jo, item nějaký. Takový ty prostě, no, dá se říct drogy. Takový ty prostě věci, které vylepšují. Pojď. Dobrý. Nevadí. Dobře, dragý. Já jsem tam hodně používala to Nevadí, já se nepoužiju. unfair advantage, protože já jsem takhle používala zdi. To já dělám často. Co to bylo? Hodně silná střela. Jdu dát Martinovi další gól, ten už by mě taky měl dávat gól, jako. Martin, až budeš mít 50, no tak no prostě, až budeš mít plný už, tak prostě to. Oni Mě běž dát nevíš, gól. Počkej, co? Tak to bych se tě měl možná víc bát. Je to necháme vybouchnout. A jdu tady říká 15 rychle, protože s 15 budu ještě silnější. Tak. Jinak chci teďka už dneska ještě možná večer stihnu natočit tipy a triky pro Pokémona a bude to Pikachu, takže to udělám. Možná to vyšlo dřív než tohle video, možná později, to nevím. Ale spíš tohle video vyšlo dřív, si myslím. Kolik gólů dal? To nevím, kolik dal gólů. Já jsem dělal hodně gólů. Ti poradím. Ale Martinku, měl by se mnou bojovat, jako? Se jí zabiju normálně na místě. Tak mrtvej. A ještě ti jdu rychle dát gól. Tady ti zase objedu želvu. To musím stihnout. A dobré, to stihnu. To prohraju, nevadí. To teda prohráš, protože Bomber je dobrý. Ten tvůj není moc dobrý. Měl by si vybrat někoho jiného, ale zase mrazíka na to ne. Už je jako hodně vyčerpaný, si myslím. Toho používáš až moc často už. Martinku, pojď se mnou, tak nezlob. Kam běží? Vyšel až ke mně do domečku. Vyvadí. Tak, lidičky. A toto vypadá jako výhra pro mě, super. Ale to nevyhrál. Martin to nevyhrál, ale dneska bude víc než jenom jedna hra, takže dneska budete hodně zábavy mít. Slabý, ale vadí. A lidi na klofat hry musíte chvilku počkat, já musím Martinovi říct, jaký je dobrý, jo? Takže lidi na klofat hry, zatím si tady můžete prohlížet tohle. Já chci získat toho Charizarda i Megamo. To dvakrát rozdílně. Takže, co jsem chtěla u tebe? Jo, že vypsala super, Martin, někde třeba. Takže, Martin, já jsem ti chtěl poradit. Já ti ukážu, kde je nejlepší z tvých, jo? Použij tohle. Tuhle tu kočičku použij. Jdeme na to. Jdeme na to. Takže já zase pozvu Martina a budeme hrát zase na Shiver City. Tak, pozvu Martínka. Martínek to přijme. A my jdeme bojovat, no. Tak Martin, vem si někoho dobrýho. Au, moje ručička, au. Tak. A já koho si vezmu? Kurňa nevím. Jo, já si vezmu starou dobrou legendu. Ten skin má taká moc. Uvidím, co vyjde dřív, jestli skin na Dragapulta nebo Miraidona. Ten koupím a ten druhý prostě ten skin nebude mít, je to easy prostě, no. Já nechci kupovat skin obou dvou, když jako budu používat asi víc toho, na kterým ten skin budu mít. Oba dva máme atakéry, ok, zajímavý. Kolik mám pohárku já? 370, ty máš jenom 70, a dáš 23 tiketů, já mám 21 tiketů, i když nevím, co jsou ty tikety. A co máš za Pokémona? To je ten Pokémon, kterýho jsem ti doporučil. Má tu... Co to bylo? Martin má Sylveona. Vememe. Někam já jdu. Tam jdu. No, ne. Tady nebude strážit, tady strážit Martin, jak půjdeme do ty... Máme zase takový ty malý čokoládky. Kde? Takový ty malý čokoládky, milky.
Kamí, jo. Takový ty malý čokoládky. Máme tady doma? No, máme je. No, jo, někde tam jsem viděl. To bylo dobré. Dneska ve bruslení nebo co? Teďka? Jako dneska ještě? To už nestihneme. Půjdeme do industrie a potřebuji být v 7 doma. A co se jdu doma tady? To pak řeknu. Budeš natáčet nebo s kamošem? Ne. Ani jedno. Já budu asi natáčet, no. V 8 chci natáčet, takže já potřebuji být trošku připravený a udělat si nějaký papírek s tím, a co tam řeknu v tom videu. Budeme bruslit. Zítra půjdem, no, ale dneska ne. Ty vole, on jde za mnou, lidi, on jde za mnou. Jo. Nikdo. Srap, teďka zdrhl. To Thunderwave je mega dobrý, to jako... Parabolic charge. Nikdo není u toho. Já jsem dělal chybu, že jsem si vzal Parabolic charge. Au. Jo. Koho? Jo. Še prohraju, ty vole. Au. Au. On mě kouše. On měl třeba 1 čárku. Ten želva měl třeba 1 čárku. A Martine, já si jdu pro tebe. A dost. A jdu si pro tebe. A dost. Kde seš? Pojď sem. Uželví. U želvy, takže seš někde dole, mně je to jasný. Tady jsi, Martínek! Ty počkat, on je 10, s tím bych asi neměl bojovat. Ty to nějaké dobré. Co to je? Nějaký ohně úplně Martina mě posílá. Co to je, ty vole? Martin tady má nějaký... Já mám špatný útoky, to není perastej, jdu si dejte nějaký fruitíky. To je počkat poprvé, co jsem zdrhl s Martinem od boje, jako... Šiši, to je tak trapný zdrhat od boje. Počkat, jak chci něco zkusit. Co dělá ten Parabolic charge? Kolo, nech mě. To ubere totálně moc. Tak pojď sem, Martýsku, tak pojď sem. Martínku, pojď sem. Bum, bum, to jsem vždycky dělal. Bum, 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 jsem vždycky říkal, si pamatuju. Ty nepoužil tam to. Jo, tak to jsem úplně potřeboval, no. Au. Nepoužil točící. Elektrodrift asi tady dáme. Bum, výbuch, bum, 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 bum a bum a bum a bum, bum, bum. Martina, řekni lidem, koho chceš. Zase chceš Latiose, že jo? Latiose? Latios je ten tvůj modrý, který ho směl. No. Tak toho chceš? Jo, to Jinak Martin dal lidi od začátku, protože jestli to ještě nevíte z toho šutka, tak Martin ztratil mobil, což vlastně lidi z Call ani nemůžou vědět. Martin ztratil mobil, takže jde od začátku úplně ve všem. A i v Zoo, to je teď, proč už nevychází videa na Luky a Martin za Zoo. Ale kdybyste chtěli, tak řekněte, i když to bude asi nudný, protože tam Martin nebude mít nic moc co dělat. Martine, my máme úplně kosmický války, jak já tady používám ty meteority a ty tady na mě používáš nějakou magii úplně prostě. Jsou fakt Jo! Nevadí. Ježíš, Martine, mě něco zabil. Martine, mě zabila želva. No, tam vidím. Mě zabila želva. No, tam vidím, ona tam je. No však mě zabila, ne? Tak jako... Už jsem zpátky u tebe a jdu ti dát gong. Počkat, jsi někde tady? Ne, nejseš, tak prostě tady dělala želva. Ty jsi někde dole. Kde je Martin? Kdo vyhrál? Já nevím. Já nevím, kdo vyhrál. Já jsem dával málo gólů. A ty jsi dával taky, ale ty jsi možná nedal ani jeden. Uvidíme, kdo dá, jestli jsem měl golo. Ty vole, o 2 body! O 2 body! No. O 2 body To dal velké gola. 2 body, Martine, o 2. 2 góly se dal. Ale jenom o 2. 20, 30 Marťo, a 20. 30. Marťo,
První gol Musím s 30. tebou dát odvetu. První gol 30. Marťo, pojď odvetu. A druhý gol 20. Marťo, pojď odvetu, no, pojď odvetu. Uvidíme, co Ale já se Martínek musím- řekne na tohle. Já si musím ho dát odpočnout. Ne, Martine, toho nedávej odpočnout, ten je dobrý, s tím aspoň s tím poprvé v životě vyhrál. No ale to jenom nemůžu, ne? Nemůžeš ho nechávat odpočívat, Marťo. Můžeš. Zrovna ten je fyzický, ten nepotřebuje odpočívat. Ten fyzický Pokémon ti nepotřebuje odpočívat. Já to. Nevadí. První jsem dal 20 gólů. A ne, pardon, diskusty. První jsem dal 30 gólů. 30, první jsem dal. A potom jsem A dal dost. 20. A dost. A dost lidi, jdu ho použít. Nechtěl jsem, ale když už je na mě Martin takovej. Když mě Martin dává góly, tak ho použiju. Ne, první gól byl 30. Martínek! Já mám toho kapříka. První gól byl 20. Ne, 2 góly. Počkej, 20 dal. musíme jít víc k sobě, my nejdeme slyšet u toho druhého. O tohle? Marťo, pojď víc ke mně. Tak počkej, já budu nahlas. No tak dobrý, jak chceš. Tak buď nahlas, dělej. Dobře, tak nahlas. Ale ne Říkám za stolik, včeře. ne za stolik. Takže jdeme na to. Normálně Tak mluv. jdeme na to. Normálně mluv. Tak pojďme, běhneme ven. Tady musíme někoho odehnat. Já jsem jdu k Skolaxovi. Ach jo, lidi. Ten Magikarp je tak otravný. Jo, Martine, být s tebou, tak mě zabiju, když jsem maličká rybička. Já vím, kde je Martin, lidi, je tady. Protože tady zmizeli všichni. Dívejte. odmizeli. Ne. Prostě je tady. Jo, je tady. Je tady. Na 100%. Čunta. Já jen to ukážu. Ukážu, že je tam. Ale nejdřív se musím dostat na 7, takže sorry. Martin, pojď víc Jo. sem, nejdeš slyšet. Takže jdeme na to. Pořád jenom. Jdeme na to. Další, pojď. Pojď, máme si mapu. Tak a dívejte. Je dole. Jsem čekal. Že to je dobré, jak se uplácám vozem. Ježiš, Martin. Jsem vyrostl přímo před Martinem. Martínku. No, tak to ne. To bylo dobrý, ježiš. A jdu ti rád gól, tak čau. A řekněte nám, co vás víc baví, jestli když hrajeme proti sobě nebo spolu. Mě víc baví jako se dívat. Mě víc baví se dívat potom jako zpětně na to, když hrajeme proti sobě. Prostě je takový dobrý. To je takový story mode, když hrajeme proti sobě. Mně přijde hodně často. Že jeden porazí druhýho a potom někdo vezme nějaký úplně nejsilnější kalibr a porazí toho druhýho zpátky. Kdyby šel po želvě, tak dá víc gólů. No, možná jo, no, ale já to nepotřebuji, protože já už jsem velký. Dívej se na mě. Já už jsem použil moji mega evoluci a teďka ti jdu rozkousat. No tak tohle není To se nedá, Martin. To nemůžeš ani. To nemůžeš ani Ty to prostě. prohnali, protože nemám tu Co nemáš? ledovou. Mrazíka? Jo. Mrazík je nahoru. Jako... Mrazík už není moc dobrý.
už není tak dobrý, protože on byl dobrý, když já jsem ještě neměl tolik dobrých, ale já teďka, on byl dobrý, když já jsem měl jenom jednoho dobrýho, ale já už teďka mám 5 dobrých, takže 6 dobrých. Když Na zabijete želu, tak dáte víc gólů, to se vám přičte a budete víc gólů. Příště už se vezmu fakt toho, ale příště už asi nebude na kameru, takže jakože, no to je jedno. Vemte si velkýho. Jdeme tady zakempit a podíváme se strně, kde je Martínek. Kdo zabije želu? Já vidím Martínka. Martínek! Bum! Jsem tě kousl. Co pak? Tady to někoho nebaví. Tak já se na želu, abych měl víc bodů. Tak běž. A tam ho obklíčím, tam půjdu na želu, já zdrhnu ze želví. Já klidně jdu na želvu, jako. Já už teďka nemám co dělat, já už mám dávno 15, takže jako. Já jdu teďka na želvu teda, jak si přeješ. I když je to kus tvýho plánu. Jako já budu mít tu želvu zabitou za 3 vteřiny a ty prohraješ, takže. Martina, až budeš mít toho silnějšího, tak vyhraješ. Zemlovi mě, když získáš toho silnějšího. 2, 3, pojď, to stihnu. To stihnu! To stihnu! Kurňa, o 1 vteřinu. Ty jsi vyhrál. Jo, vyhrál jsem, já to vím už. To jsi chtěl dát góla. Jo, vyhrál jsem. Ty jsi dal ani 1 gól, Martine, tak jsi nějaký slavný, jako. Ach jo, Martine, ach jo. Já bych se ani nedivil, kdyby se nikdo nedíval z tvýho pohledu a všichni se dívali jenom z mýho, protože Martine, víš co? Ne, Poslední hru a teďka si myslím, že vyhraješ už. Tohle nevyhraju. Pojď poslední hru, ale musíš si zkusit, musíš vzít nějakýho silnýho už. Pořád budeš nějaký slaboučky. Nemůžeš. Budu slaboušek, Jo, že ty doletí. Já nevím, lidi, koho si mám vzít. Možná si vezmu nějakého defendera nebo supporta, aby Martin měl šanci. Možná. Víc pravděpodobně. A Mám chuť. můžeme počkej, my Ne. jsme mohli na Silvestra jít tam. Do toho, na tu výstavu. Tak já už vím, koho si vezmu. Na tu výstavu Lukášku. Děkuji ti, Lundlo. No tak pojď. Počkej, tak já tě pozvu zase. A tohle bude už poslední hra, protože už to lidi snad ani nebaví. Jestli vás to nebaví, tak si připněte na video, kde budeme hrát spolu. Tady v tom videu nebudeme hrát spolu, takže. Tak to jako, a teď se dívejte, já se najdu tam toho, co jsem teď chtěl, co to vemu. Já si vezmu klauna. No klauna se najdu. A když ho najdu, tady je. Performer style. On má úplně tu stejnou čepičku jako já, lidi. Jo, on má tu stejnou čepičku jako já. Tak to je, On má fakt úplně tu stejnou, jediný co, tak on jí má nějakou větší prostě. počúvaný klaun. No já se těším na klauníka. A nemá to, už to tam jde. Martínek. Ano, já vím, že vypadá slabě, ale on je fakt dobrý, věř mi. To je super. On je super? Já vím, že prohraju. No když však klaun proti klaunovi. Spíš klaun s klaunem, protože já jsem klaun. A on Ne, je taky on taky klaun, ale nemohu používat. Počkat. Pochopil jsem už, jak funguje. Počkat, na. I když dlouho neútočím, tak jsem neviditelný. Tak ten je dobrý, toho možná budu chtít získat. Hlavně, když má klauní skin. Já rád, ty, co mají klauní skiny, já co jako prostě. Ne, nebudu ho získávat, už mám Miraidona a toho. Hlavně mám Miraidona, prostě já chci mít dobrý v Miraidonovi, prostě to je můj,
Chce Shadow Sneak, to zní hodně dobře. Když to rychle proběhnu. Co to Není bylo? koule. Tam byl nějaký zvuk prdu a potom tak to hnedka skončilo. Co to byla za blbost? Rychle Shadow Sneak. A už je tam želva. Martina, po tobě jde ještě nějaký další a to jsem já. Tohle? Jo, tamhle ten maličkej. Já musím zdrhnout z boje, ale počkat. Já použiju moji neviditelnost. Confuse. Jsem se lekl. Clown. Sakra mě zabil, děcka. Jedu zpátky do neviditelnosti a jdu dát Martinovi gól. On mě zabí. Já musím přijet. Martine, pojď víc sem. Jsi zase strašně moc daleko. Ty se Pojď. taky zaluješ. Nevím proč se zalujeme. Tvoje se lekal. To bliklo. Nevím. Co bliklo? Aha. Nevadí, máme 12, takže jdeme na víc. Jdeme na 50. Tebe nechci. Ne. Ne. Uf. Ještě, že kole nezabil, bylo to dobře. Ne, ať zabije někdo jiný kouli. A koho jinýho myslíš? Nemyslíš jako mě? Sakra. Mě myslíš, jo? Sakra, já jsem zmrzlej. Já jsem zase zmrzlej. To se nedá, když je prchla zamroz, ještě malý smrada. Teďka jsme hráli takový story mode s Martinem. No nic, jdu ho zabít. Už ten story mode mě nebaví. Čau. Co si myslíš, že mě... Jo, ty mě dáš do kola, jo. No nic, tak čau. Co si myslíš, že děláš? Čemu se tak směješ, tak mě nevidíš. Kde je Martínek? Já vidím Martínka. Čau. Tak můžu Shadow Sneak. Fajno stretch, jo. Tak to se stretchne teda. Martin, teďka bys mě měl dávat góly, to říkalo. Co to vůbec dělá ten Night Move? Vím, že to bylo hrozně vyplýtvání, ale mě zajímalo, co to dělá. Víte, že plus 36, jo. A já to tady zažil, že jsem Bum. dělal góly. To ukázalo klauna, to bylo hustý. Nezdrhám, nejde po mně. Čau, Martine! To bolelo, co to bylo? Ty jsi dal ještě 14 tam. Ale byl tam 30. 15, 30, 15. 30, 15 a 17. To ani nedívej. No kurňa. 3 góly jsem ti dal. 30, 15 14. a 14. 15, 30, 15 a 14. Proč je tak malej? Ale dívej, my máme úplně tu stejnou čepičku, vidíš to?
Máme úplně stejnou Rojčata. čepičku s ním. Přesně rojčata. Někdy ho získám, ale teďka zrovna Supporta nebo kdo je? Rozjistě se support, nebo co je? Mě to zajímá. Takže to nevím, Já myslím, že je zrovna support. To je to trošku. Nebyl moc dobrý. No v boji. Ach jo, já se budu muset někdy získat. No jasný, support. Vlastně někdy budu muset získat nějakýho supporta, ale zrovna tohohle ne. To není moc dobrý support. On říká, ahoj, ježiš, ten tak, no ten. To je support, jo, no tak to určitě, ten tak vybouchne. Jakože on fakt vybouchne. Zmrazí. Nechci získat tohohle supportra. Tam ten bude zmražený. No a lidi, Martin proti mě chce používat tohohle. Takovou stíhačku. Tlustou. A tam ten když byl zmražený, kačinka. Natáčíme ještě ruky, taky. Ach jo. Takže dětko, dospělý. Tak Martin, jak to hnedka dohodnotíš, dopadlo to 2-1, vyhrál jsem. 2-1. Dvakrát to 2-1. 2-1. Ty jsi dvakrát vyhrál, já? A ty jednou. Ne, teď ještě jednou jsem vyhrál. A jo. 2-2. Počkej. Ne, 2-1, ty jsi vyhrál. 2-1. Ty jsi dnešek vyhrál. Jsi král dneška, no tak to počkej, to si dojdu. Já, Ne, šoška, pojď po rádiu, si nej. já si dojdu pro odvetu. Dojdu si pro ní. Ty ho už máš? Koho? Zrečka sopčíka. Ne, nemám. Ježiši Kriste, že jsi ukázal. Ještě, jo vlastně dobrý, tohle už jsem měl dávno. No, nic se s ním nestalo. Jo, má vyzbroj, jo. Vůbec se z něho nestalo úplný monstrum obrovský, dívej se na Co něj. kdyby šel klaun proti klaunovi? Klaun je slabý. Klaun proti klaunovi? Aha, ten je slabý klaun.